Tak přeji krásný den a především krásný týden od 27. listopadu do 3. prosince. Už se nám to láme, už se nám blíží ten vánoční čas. Tak uvidíme, jestli ten týden už bude o něco jednodušší, než byl ten předchozí. Protože tam jsem se opravdu trápila s celým tím výkladem a vlastně i ten týden byl pak takový podivný. Takže budeme mít už klid 27. listopadu až 3. prosince. Tak. Co nám ten týden přinese? A ještě tohle. Tak v první řadě by celý tenhle týden měl být o rozhodování, energii, o vládě nad svým životem a především nad tím, co považujeme za nedotknutelné, svoje, za pohodu, rodinu, citové naplnění, prostě všechno tohle, co tady je u toho krbu, bude stát pravděpodobně v popředí celý tenhle týden od listopadu do prosince. Vychází mi to tady jako hlavní téma, takže se ve zvýšené míře můžou řešit věci týkající se rodiny, dětí, zázemí, bydlení, pocitu spokojenosti, ale i to může platit pro ty pracovní záležitosti, kde budeme strašně moc chtít, aby se už teda konečně dařilo, nebo aby jsme se v té práci cítili pohodlně. A tam, kde to nepůjde, tam možná už nazraje celá situace k nějakému řešení, protože se můžou dít věci. Možná to souvisí pak i s tím sobotním, myslím, že to je sobota, nebo nedělním úplníkem, který bude v blížencích, o kterém si pak taky ještě povíme zvlášť, protože tady je hodně akce. Tady vlastně všechny tři karty z těch čtyřech jsou o akci, o rozhodnutí a to nejen z naší vlastní vůle, protože budeme mít všechno rozmyšleno. Královna mečů je o tom, že to, co děláme, je dobře rozmyšleno a jde to spíš přes rozum nebo přes úvahy, které trvaly dlouhou dobu a nyní dozrály. A ta akce potom může být velmi rychlá. A to už jsou potom tyhle ty dvě karty. Jsou vyloženě o rychlosti nebo o akci, o tom, že se to skutečně stane. Že už to nebudeme dál odkládat. Že získáme sílu, nabereme sílu, že nám něco konečně zapadne jako poslední dílek skládanky a teď už to můžeme učinit, udělat. A s tou osmičkou holí spousta věcí může přijít zvenčí, nečekána, nezvána, nebo naopak zvána, ale konečně se jí dočkáte. Může to být týden přesunů, změn, tref do černého, vyjasnění. Ale vždycky by zatím měla být nějaká logická stopa, že to, co se uděje, je u toho zřejmé, že to tak muselo dopadnout. Co jsme zaseli, to sklidíme. To se tady objevuje poslední týdny docela často. A teď ještě ve zvýšené míře a myslím si, že i pokud byste třeba nesklízeli tento týden žádné plody svého úsilí nebo nic extra se vám nedělo, tak celý ten čas je o tom, že cokoliv uděláte, to se nějakým způsobem projeví v následujících dnech, týdnech nebo měsících. Takové období rozhodnutí, zásadních rozhodnutí, kterými rozhýbete události někde venku, někde zvenčí, někde v tom osudu a časem si k vám ta řešení přijdou. Když bych to shrnula, tak tento týden je velmi vhodný pro veškerá rozhodování a řešení, nad kterými dlouho uvažujete.
Ale třeba jste na ně neměli odvahu, nebo ještě jste to neměli úplně promyšleno, protože tohle je promyšlenost a tohle je odvaha. A v tuhle chvíli si všechno může sednout tak, jak potřebujete, a nejenom uvidíte ta řešení, uvidíte ty cesty k těm řešením. A všechno je tady ještě pod tou desítkou poháru, takže si myslím, že riziko, že uděláte chybu, nebo že ten rytíř holý bude samá zbrklost, je tady minimální. Už jen z toho důvodu, že máme v tuhle dobu asi velmi výrazně prociťovaný ten pocit pohodlí nebo spokojenosti, jako bychom najednou věděli, co přesně potřebujeme, abychom se cítili smysluplně, naplněně. Vlastně by se dalo říct, že všechno bude činěno v míru. I když to bude třeba kolem nás lítat, tak to budou rozhodnutí nebo události, které jsou v zájmu toho pohodlí nebo posunu, nějakého dalšího posunu. Když bych to promítla třeba do nějakého příkladu ze vztahu, tak tohle může být týden, ve kterém si můžete promluvit o tom, co dál, co budete dál dělat. Můžete si schánět bydlení, můžou to být žádosti o ruku, nejrůznější posuny zásadnějšího rázu, které byly dlouhodobě promýšleny. To samé v té pracovní oblasti, pokud tam uvažujete o změně, tak v tuhle chvíli jasně uvidíte, kam vás srdce táhne a co vám kde vadí a co vám nevadí, a uvidíte i ty cestičky někam dál, například náhodou najdete inzerát někde, o kterém si řeknete, je, tak to je přesně ta práce, která by mě bavila. A nemusíte za ní jít, když můžete, ale už aspoň budete mít představu, co by vás bavilo, protože třeba do té doby jste tu představu neměli. Také nám tenhle týden může přinést spoustu různých příležitostí, nabídek. Tady je 8 různých kamenů. Každý je úplně jiný. Takže to, co nás čeká, můžou být i velmi překvapivé výsledky. Já se ještě podívám, jaký tam bude vliv zvenčí. Protože tohle je hodně do toho vzduchu. Dvojka mečů. A nedávno jsme ji tu tady taky měli. Držela nám všechny události tak nějak v šachu. A v tuhle chvíli se zdá, že to, co nemělo být rozhodnuto nebo nemohlo být rozhodnuto, rozhodnuto bude. A k naší spokojenosti. Možná to je taky o tom, že uvidíme věci, které jsme do té doby neviděli, a které nás donutí se nějakým způsobem rozhodnout nebo si něco uvědomit. Ačkoliv je to takový pohyblivý týden, plný spravedlnosti, nečekaných zvratů a obrovské síly k tomu, abychom sami vzali věci do svých rukou, nebo i lidi kolem vás, tohle se může prostě jenom týkat toho, co se bude dít kolem vás, tak mám dojem, že z nás padá ta tíha nebo nejasnost toho minulého týdne, a že právě to, co bylo tak jako podivné, ten poslední, předposlední listopadový týden, tak se v tuhle chvíli nějakým způsobem otevře a uvidíme ty výsledky a s největší pravděpodobností spočineme v té spokojenosti u toho krbu s tím pejskem a kočičkou. Tak já vám přeju hodně štěstí a těším se zase za týden.